Jaké jsou tvoje pocity po první výhře? Čekal jsem to. Zdravím všechny, tady je Flagan.cz a vítejte u nové videa. Dneska definitivně uzavřeme kapitolu jménem Infinite Warfare. Podívali jsme se na multiplayer, podívali jsme se na singleplayer a multiplayer remasteru. Máme to všechno pokrytý, kromě jedné věci, a to jsou zombíci. A jelikož se tito zombíci odehrávají v 80. letech, tak jsem si tady pozval největšího experta na tuto dobu. Tento člověk v té době vyrůstal, ví o ní všechno. Kinematografie, hudba, protože hlavní postavou je tady David Hasselhoff. Je to Vojtěch Rybář, možná taktéž internetově známý jako Agrelus. Vítej, vítej. Zdravíčko, dámy a pánové. Zombíky v novém Call of Duty jsem zatím hrál jenom s Melicharem, ale ne kvůli tomu, že bych chtěl, kdo by to do prdele chtěl, ale kvůli tomu, že jsem musel, protože ta PC verze je tak dosraná a prodalo se tak málo kopií, že mi to doslova nenašlo žádného jiného hráče. Takže jsem tady z povinnosti. No ale Vojtěchu, když jsi teda takový expert osmdesátek, za jakýho se považuješ, řekni mi tady, mám takovou otázečku, kvíz, o menší kvíz. Pojď naper to do mě. Kdy byla odvysílána první epizoda Pobřežní hlídky? Ha. Já ti to povím, ačkoliv tento televizní seriál nejdříve vyhořel, ale až v 90. letech se stal absolutně nejsledovanějším nebo jedním z nejsledovanějších seriálů této epochy, této éry, tak první série byla odvysílána už v roce 1989. No, to naši rodiče měli klíčky v rukách na náměstí pražském, ale Vojtěchu, odstartuj zombíky, ty osmdesátkáři, a pustíme se do toho. Ano, to nefunguje. Po 3 hodinách zprovozňování jsme konečně ve hře, Vojtěchu, to je prostě ten náš milovaný Infinite Warfare na PCčku, zatím v prvních dnech. Ne. 100 000 prodaných kusů, ty hraješ za tu ženskou? Ne, Melichar, ne. Pěkný korále, vole. Ty jsi Sam B. Jo. To je Dead Island, ty jsi za zámbu Dead Islandu. I got my zombie army, and you can harm me. Ty kokot skurvený, vole, já s tebou nejdu hrát Dead Island, jdi do prdele, pojď, vole, pojďme, pojďme opět na Dead Island, my milujeme Dead Island. Černok v teplákový soupravě, na srdci, na tohle to jsme nekejvnuli, kurva, za tohle to jsem necinkal, vole. Pojď je pěkně masit. První kolo samozřejmě mílíčko. A no, já takhle krásně pěstma masím, žádné nože, žádný ostrý předměty. Jediným, co je tady ostrý, jsou mé pěsky. Co ty, Vojtěchu? Spokojen? Já nemám tušení, čím je ona mlátí, ona jakoby... Mně se líbí, že má ty ruce v takový síťovce, takovej jakože hodně, hodně emo styl, který se do tadyhle z toho disco 80. let moc nehodí, nicméně. Já teď dneska nejsem jakožto Agrelus, já tady jsem dneska jakožto expert na tadyhle ten art. Zde můžeme vidět klasické malůvky z arkádové éry, pinball, Monstrum z Černé laguny, to tady všechno máme. A to jsou Space Invaders, ty šuliné, vole. To si říkáš. To Space Invaders, ty skurvený hňupe jeden nevzdělaný. Ale jsou to Space Invaders, vole. Hral jsi na Atari někdy? Víš co, Melikare, byl jsi někdy v arkádách? Samozřejmě, že jsem byl v arkádách. Myslíš si, že ten tvůj slavný vlog se Steragdarim, že jsi jedinej, kdo někdy hrál arkády, ty špíno jedna skurvené. Já jsem myslel, že jo, právě. To si pamatuju moc dobře, to bylo poprvé, co jsem viděl Melicharovu podobu. V tu chvíli jsem si řekl, no, nikdo pěkný nikdy nehrál videohry. To přesně tak. Jako já nevím, kdybych byl pěkný, tak bych rozhodně nebyl youtuber, víš jak. Jirka Král nesouhlasí. To je takový kreten, vole. Ale Melichare, proč mi to děláš? My jdeme natáčet seriál, prý jdeme natáčet seriál z videu ze zombíku, ale to nejde. My dva nemůžeme udělat my nemůžeme seriózní. Dělat. Cože, Dead Island série nebyla dostatečně seriózní, dobře. Pojďme trošku vysvětlit hráčům, on co tady jde. Momentálně tady jste mohli vidět Davida Hasselhoffa, nebo aspoň jeho obličeje, jak tady pouští hity tutový. On je tady totiž hlavní DJ.
No, a občan tady v pozadí slyšíte ty jeho fláky, který tady hází. Ale dole vpravo je asi nejdůležitější věc, stejně jako v multiplayeru od Black Ops 3 máte takovou, dá se říct, ultimátku, nějakou speciální schopnost, která se vám odemkne zabíjením, tak jsem přenesla i zde do zombíku a tady máte takzvané fortune karty, kde si jednu vyberete a po nějaké době ji můžete použít a máte jakýsi bonus. Já mám momentálně nate party, což na nějakou krátkou dobu mi umožní házet neomezenou granátu. Je to zatím sračka, ale brzo se mi tam odemknou nějaký lepší věci. A moje dosavadní pocity z těchto zombíků jsou, že ten začátek je lehčí. Ono, jakoby na poprvé, co jsme to hráli, jsme se dostali do nějakého 13. waveu a to je docela u zombíku nezvyklý. Většinou se musíte naučit už nějakou tu taktiku, abyste došli dál, ale tady ne. A taktéž speciální wavy, takový ty bossový wavy, jsou docela v začátku jednoduchý, tady budou takový klauni, ale to všechno uvidíte. Jednoduchý říkáš, Melichare, jo? Říkáš jednoduchý. Já to nevím, kdo tady kvičil jako prase na rožni, když tě tam naháněl ten smrt s laserovýma očima. To jsem měl ještě, ne! Ty vole, ty vůbec nekryješ ty dveře. Já jsem byl u těch druhých. No právě. Tak proč neodemkneš už další lokaci, ty jeden žíráku zastanej? Mohli bychom jít na další lokaci klidně, ale to jsem kvičel, protože jsem měl přítelkyni za reálnými zády, pak jsem měl to obrovský obose tady ve virtuální realitě, Ty jsi křičel a zároveň kýchal. Kýchal s přítelkyně a jejich chlupu, zatímco si křičel, že tě naháněl s tím laserem. Ty Vojtěchu. Pravdivý příběh. Musíš být hodný ke všem chlupatým tvorečkům. Vem radši Nílovu hlavu a dej mu ji tam, ať nám dává challenge. Pravda. Tady můžete zprovoznit jednoho robota jménem Neil Patrick Harris, který vám bude potom dávat challenge různé, který musíte splnit a za jejich splnění dostáváte tikety. Za ty si tady pak kupujete nějaký součástky, který nevíme zatím na co jsou, ale my na to přijdeme. Moment, co to kurva meleš, teď, o ne! Klauni! Co to je, Vojtěchu? To jsou klauni! To co je za tohle kurňa? Klauni! Dobře, už máme první challenge. Nesmíš spadnout na svoji hnusnou prdel. Ještě minutu 20, to dáme bez problému. To dáme naprosto bez problému. No ale jak jsem říkal, zatímco třeba z Black Ops 1 byli takový ti hnusný ďábelský psíska, který se vám chtěli zakousnout do duše a odnést jí satanovi, tak tady je to něco jednodušší. Tady jsou jenom klauni, který na jednu ránu vybuchují. Mě to připomíná strašně takový ty nabíjející bijece ze Syrien sama, který prostě takhle taky běželi proti vám, ale na jeden zásah vybouchli a čau. A tohle to je moje opravdu oblíbená část. No, díky za doplnění munice, už jsem byl trošku na suchu, jsem se bál, že se tady budu muset smočit. Podívejte se, tady ATM, ano, přesně tak. Můžeme tam tady uložit, takže nedám. Já se tady uložím. Tam $1000, druhý $1000, pak tady přeběhnu na druhou stranu a vyberu si $1000 a druhý $1000. No, Vojtěchu, ty si myslíš, že se ti to vyplatí, ale ty poplatky získáš až doma, jaký byly. Tady nejsou žádný poplatky právě, tohle je lepší než reálný život. Ono by ti to mělo ještě dávat prachy za to, že věříš tomuhle vkládači. Tak. No, jako víš co, když jsi v zábavním parku, tak tam nemáš zrovna moc na výběr, než jim věřit. To mi připomíná, jak jsem byl na koncertu AC/DC, když tu náhle tam po mně smrdi chtěli koupit si nějakou kartičku na občerstvení. Dobrý den, pane rybář, ano, přesně tak, chceme 5 kg za páreček a kukuřičku, a já říkám, more hrabeti. My vám to potom vrátíme, doma běžte na web acdc.vrátimepeníze.com a úplně bez problému si to stáhnete zpátky těch zbývajících 300 korun. No to bych teda vám radil, pane pořadatel, jinak vám napíšu špatnou recenzi na Facebooku, 1 hvězdička. Ale tam bylo nejlepší, že tam se ale oblečení prodávalo za prachy, ale jídlo si musel dobíjet tu svoji kartičku. No samozřejmě, protože jídlo, vole, měl na starosti skurvený pořadatel Live Nation, Zmrdí jedni židobranický, zatímco ten merch prodávalo AC/DC osobně, že jo? Live Nation, to je kapitola sama o sobě, no vždycky, jak je nějaký velký koncert, najednou je den, kdy se mají začít prodávat lístky, ale jsou pryč, protože Live Nation je prodává o dva dny dříve, vždycky před prodej pro členy. To byli lidi Trigger, když byli Slipknoti, ale tady už, Vojtěchu, nevím, dáme tenhle wave. Dáme tenhle wave a jo, z dálky musíme střílet za tebou, klauni!
Dobrý. To není clown, ale má minci. Tady padají ještě mince, který musíte dát do toho přístroje. Ty vole, tam je nuke! Neber ten nuke, ať máme ten challenge. No jo, ten už skoro máme. Střílej jim ty hlavičky. Je to tam, beru ho. Nuked! Tak, pěkně si jim opálili ty prdele. Já tady vezmu cash a otevírám další dvířka. Počkej, ne, tam nechoď. To je jak u tebe na streamu, Vojtěch, musíš mu dávat pořádně tučný donate, aby ti otevřel vrata. Ty, to by musí dát donate, aby si jim otevřel nohy. Jeden zasraný hňupe. No, tady máte docela dobrou zbraň, jmenuje se Evo. PRPR Evo. Ale víš, Melikare, víš, kam jsme měli jít? Měli jsme jít doleva, protože víš, kdo tam je? Tam je David Hasselhoff. No, přesně tak. O, Davidek. Tam je DJ sám, tam je pan Hof. No. Jdeme doleva, tady... tam jsme nebyli předtím. Tak jdeme doleva, tady si můžete koupit teda ty věci za ty tikety. A ty věci, ty jsou potom nějaký, po asi pravděpodobně aktivování elektřiny. Ne, tam si kupuje, tam jsou granáty a nějaký speciální takový desračky. A tam je pak nějaký jádro, který... No to jo, no, to jádro nevím na co je, protože jsme ještě neměli 300 tiketů, jelikož ty vždycky chcípneš. Co? Já mám natočený naše záznamy. Pojď, buď sticha a pojď se mnou, já tě dovedu kam potřebuješ, pojď, připrav se. Jdeme si pokecat s Davídkem. O ne, počka, cože? Mám pojinu. Not at this location, on tu teď není? Tady není David? On zmizel, minule tady za, byl. Co to je za 80 bez Davida? To se mi opravdu nelíbí, ale já mám pocit, že až je všechny vystřídeme, jak se tu určitě objeví. Dámy a pánové, ty vole. On se přemístil. Ty vole, Němci, Můžeš totiž panem Hofem, můžeš s ním mluvit, když je zrovna u toho, když je zrovna u okýnka, on ti potom dá nějaký životní moudro. Oh, jak uspět v show businessu? Oh, to bych potřeboval. To je, máme zabíjet zombíky při skákání, ty idioty skurvený, jsme to teď úplně prosrali, ten challenge. Aha. Tady jsou brýle, který rád nosí Kanye West. Vezmem je. Ten tady ale fakt není, kurňa. Tak kdyby mohl být? Tak bude asi na druhé straně. A nezvládli jsme challenge. Neil je nasraný, ale měli bychom jít dál, protože tady jsme docela v skýskněný uličce. Já hlavně nevím, kde v téhle části, tady zapojím tu, tady hodím elektřinu. Nic, pojď sem. Pojď, jdem dále. Neodcházej, jo, tady je ta dobrá zbraň, kterou chci, Volk. To je takový futuristický ankáčko tohleto. To je skvělá zbraň. Krásně se s ní dávají hlavy, dívejte. To je úplně úžasný, naprosto úžasný. Vojtěch, už žiješ? Jasně, že jo, tak kurňa, jsem snad tvé profesi. Jo, dální! Vojtěchu! It's the end of the world and you know it. No, hlavně, že to není konec světa být může, ale hlavně, jak to není konec tebe. No, aby nejsem tady. Že... Měli bychom jít odevzdat mince. A máme za úkol mílíčknout 7 zombíků. Zatím to ignorujeme naprosto. Infinite ammo. Chci jdu vzít, jak je ještě Volka, tady mám druhou záložní sračku. No jo, vem si Volka, prý záložní sračku, to je hlavní sračka. Ne, jo, tady, ale opravdu já nevím, kde se tady nahazuje, tady to můžeš zapnout, Co ale tady někde máme? Tady musí být ty skurvený Needs pojistky. Power, kurňa, tady je Juggernaut, to bude Juggernaut podle mě. Hlavně jak tady nepřijde boss a budu spokojený. Já nemám tušení, kde se to tady zapíná, tady je Wheel of Fortune, to by bylo nice. Kdybychom si vytočili něco. Ideálně, kdyby si přišel o prachy, jako tenkrát, když jsme gamblovali. Nepřipomínej mi to, prosím, nepřipomínej mi to. Já jsem se včera zrovna díval na kasino s Robertem Denirem a tam řekl hlášku, která na nás byla úplně se dá aplikovat. Tam říkal, čím déle hraješ, tím více my vyděláme. Oh, je. Teďko máme 10. wave, teďko přijde velký tučný zmrt. Teďko přijde velký tučný zmrt. Já myslím, že to není vždycky. A je tady! Hlavně bacha na ten jeho laser. Oh, je. Já si tady dám kartu, ať mu můžu neomezeně házet granáty, ale policajt jeden. Ty vole, on mě zlaseroval. No, on jako mi dal laser. Když tě zlaseruje, tak je docela nepříjemný, no. No já jsem hlavně úplně nestichutý, zvon to není vidět, jestli ti dává poškození nebo ne. Pomož mi! Vidíš akorát červenou a jsi v prdeli. On bude laserovat!
On už laseruje ty vlej. Dobrý. Dobrý, dobrý. A mě to tak úplně nefungovalo, ten laser, jak na tebe. Tady je skvělá věc, že když umřete a neskýhnu revivenout svého parťáka, tak se dostanete do herny arkádový a musíte tam nahrát pár bodů. A jsem v pasky! Jsem mrtvej, Vojtěchu! No, no. No, co je to skóre zase? 13 minut jsme přežili. Wave, to je prostě... 13 minut. Wave. No, tak to jedeme ještě jednou, ale... No, měli jste tady prostě tak, že to máte hrát ve čtyřech lidech, aby on vždycky spražil jednoho a ty zbylí to tam bez problému rozsekaj. Ale ne, Infinite Warfare má šíleně nízký prodej a servery jsou totálně na hovno a zombíky nikdo nehraje, no. Zombíky nikdo nehraje, napíše vám to klíčovou chybu Bamberga, daj tam další meč, gelej. To normálně, pravdivý příběh, jo, pravdivý příběh. Ah, můj bože. Včera, nebo předevčírem, takhle si říkám, OK, mám čas, hej, někde asi tak v 10-11 večer, nebo no, možná pozdějiš. Pustím zombíky a zůstanu v menu a teď mi to vyhledávalo hráče. Nechal jsem to na pozadí běžet 15 minut a našlo mi to jednoho spoluhráče. A ten se potom odpojil, protože ho nebavilo čekat. Infinite Warfare, dámy a pánové, v kostce za pouhých 59,99. No oh yes, teďko hraju za Jackita. Teďko je čas na Hotline Miami. Mě se nějak drží ti černoši. Nevím, jestli to kvůli místa, kde jsem vyrůstal, ale... No, tak, tedy zase pěsky, no, co už. A ty hraj za Jackita, no. No tak tentokrát by si mohl by si trošičku líp vysvětlit, o co vlastně jde v tom herním módu, protože ty si vždycky necháš uníst a pak diváci vědějí hovno. Jako je ta informační hodnota, Melichare. Jaká informační hodnota, kurga, tady zabijí zombíky. Tak je veškerá informační hodnota, kterou potřebujete, stejně jako v každém... Díle zombies, tady musíte spustit elektřinu, která vám zprovozní, určitě. Hej, Melichare, v jaký měsíc jsi ses narodil? V prosinci, prosím. Pojď sem, vole. Ukáž, tady je někdo, kdo je předchozí měsíc, je hrdina roku a má kšiltovku, kterou nikdy nesundává. Všichni ostatní bez kšiltovky, jenom on, tady. Přesně jak listopadový pracovník měsíce, vždycky kšiltovka. To mi připomíná moji maturitu, když jsem maturoval a já jsem měl na sobě rifle a konversky a kšiltovku, ty vole. Vojtichu, ty jsi dělal horší věci, prosím. Já nemám vůbec žádný peníze hlavně. Žádný peníze, no tak... Kežby... Jo, mimochodem, hele, víš co uděláme? Když to otevřeme, tak si tady si musíš koupit. Tady si musíš koupit... Na ten rychlejší revive, jo? Já nevím, odkázet, no. Tak si to kup do zásoby. Protože jak tě v tom 10. waveu složí tím laserem, tak budeš v pohodě. Ne, počkat, není to spíš, abych tebe rychleji revivenu? To není insta revive, ne? Když to hraješ solo, tak tě tohle to revive, tak je to revive, ale v kooperaci. V kooperaci tak, jenom, že tě je rychleji. Tam jakoby, myslím, že i v té arkádové herně ti to přičítá víc bodů, nebo něco takového. Každý pan, kup to zjistíme. Já jsem to koupil, já myslím, že to je, abych tě zdvihl. Rychlej, no a jako v každém zombie díle, tady máte i různé automaty s těmi nápoji, který vám doplně třeba z vám zvýší rychlost nabíjení a pak dále a tak dále, zvýší vám životy a prostá klasika. Hlavně si zapomněl na nejdůležitější část, proč jsou YouTubeový kanály, které jsou schopný se živit jenom Call of Duty zombíkama. Na tu nejdůležitější část, po který slintá každý, komu je... Okolo 15 a ještě nikdy se nešáhl na ženské ňadro, přesně tak. Posaď se, zpratku, povím ti skvělý příběh, když mě EA pozvalo do Německa. Když mě pozvali do Německa na Gamescom. Hej, víš co, v Německu, to bylo v Kolíně nad Rýnem, to je škoda. Kdyby jsi byl v Berlíně, tak tě pošlu na easter egg, protože víš co, v Berlíně, tam je easter egg na berlínskou zeď. Ty vole. V Berlíně jsem byl poprvé, když mě EA pozvalo, ale když mě EA pozvalo do Kolína nad Rýnem na Gamescom, tak jsem tam potkal plno slavných youtuberů, třeba z CNNRC a podobně. A včetně toho, tam byl i takový maskovaný muž, který seděl i vedle mě během toho livestreamu. A já jsem tak uvažoval, kdo to je. Byl to člověk, který se taktéž nechtěl... Ne, počkej. Byl to, potom jsem zjistil, že ten youtuber se jmenuje The Relaxing End a jeho kanál je založený jenom na zombie videích, který mají přes 100 000 zhlédnutí a prostě nikdy v tom videu neřekl ani slovo,
prostě jenom točí gameplaye, neukázal se nikdy a všichni chtějí vidět, jak vypadá. A všechno, co dělá, je, že točí gameplaye ze zombíku bez komentary, bez ničeho. A v Americe prostě tam nevíte, kolik lidí v Americe, v Kalifornii, tam má postavený vily jenom díky tomu, že natáčí zombíky. Plno, plno. To je opravdový biznis, ale lidi si říkají, že zombíci jsou ve filmovém průmyslu úplně mrtví. A tady vidíš, je to prostě ve filmovém průmyslu možná, ale v herním průmyslu zombíci all the way. No, takže musíme s Vojtěchem přinést zombíky na českou scénu, takže ode dneška naše kanály jsou zombies only. tohle Melichar dělá pokaždý, dámy a páni, on vždycky přijde s nějakým revolučním způsobem, který mu zlepší život. On vždycky, jakože prostě ten život nějak moc nebaví, tak hledá prostě nějakou tu revoluci, hledá nějakou tu očistu, hledá nějaký ten klid duševní, nebo nějaký revoluční způsob, jak se stát úspěšným a znovu relevantním. Vojtěchu, na to bych ti řekl jenom jednu věc. A ty vole. Zabíjej zombíky, když skáčeš, ty hňupe. A jo. Nejvíc propadává nostalgii člověk, který nevěří své budoucnosti. A to já nemůžu říct. Takže já prostě je v pořádku přicházet s novými nápady, aby trošku oživili trošku tvoje myšlení. Nepochybně. Včera ve 2 ráno Melichar Oravec vám poslal novou zprávu. Moje ročenka je online. Cože, vole? Tebe jenom zajímala moje ročenka, tak jsem ti ji poslal, protože je online, ty vole. Jo, jasně, na mě to hoď. Za všechno můžeš ty. Ty vole, klauni! No dobrý, ty se zabijí dobře, když skáčeš. No právě, no. Nice. Challenge complete, dostaneme tikety. S nima pojedeme na Los Plážos. Vojtichu, já si myslím, že tohle je to video, kde oznámíme naše plány pro příští léto. Ne. Tyhle neoznamuj to, víš, co se potom stane. Lidi budou chtít taky. Ty vole, jo, no. Takový to. Vojtichu, ty jsi youtuber. Víš, co vždycky máš craftcony a podobně, a CineTube a takovýhle věci a tábory. Díky, že dokonce i parkour tábor, víš, s panem, ale Vojtichu, ty Vojtichu, nesmíš to na to myslet jako možnost, že někdo bude chtít jít s náma, ale ber to jako možnost, že si to všimne nějaký sponsor z nějaký cestovní kanceláře a poletíme zadarmo. Někdo bude chtít jít s náma, bude mít auto, nebo ideálně privátní jet. Jo, jako myslíš přes ten oceán, jo, že tam dojede autem. Přes oceán na Ibicu, jo. Na přes Ibicu oceán. Je středozemním moři, o tom ale se Vojtěchu, baví. Ale my jedeme bavíme z Ameriky. Bavíme se o Ibice, která je ve středozemním moři Vojtěchu. A letí a my z České republiky přes středozemní ne, moře, ne, přes my oceán. My neletíme z České republiky, my prvně jedeme do New Yorku a od tam ať přes Atlantický oceán na Ibicu. Ne, já jsem ten, co nedokončil školu, jo. Já, přesně tak. Dobře, okej, tak jo. Okej, dámy a páni. Ty vole, když už letíte přes oceán na Ibicu z České republiky, tak jste já pak já jsem říkal z New Yorku. Dan Bilzerian, ve. Dan Bilzerian, no. Mám chuť jsi na nějaký balearský pumping, zaletěl jsem si proto na Ibicu. Já se. No. Tak. Počkej, půjdeme teď o tou jeskyní teda? Ale soustřík se radši na zombíky, musíme teď dávat multikilly, nech já tam hážu granát. Ty vole. To je v pohodě, já to umím kuknout. Ještě jeden multikill. Co to? Ale jo, teď je revivuju extra rychle. No já vím, co já jsem to kuknul. Co to děláš, ty kravko? Ale mě už zmizel ten perk, no. Já otevírám další dveře, protože chci tu zbraň, chci Evo. Tvoje Neil je pěkně nasranej, že si to posral. Kašli na zbraň, pojď si koupit novou tady. Já už běžím, ale počkej, já si jdu nejdřív koupit Up and Atoms. Up and up. Jinak na začátku toho parku je Lost and Found sekce, ztráty a nálezy. A tam, to vám Melichar neřekl, protože je to hňup, tak tam vlastně, když chcípnete tady, tak potom jdete do té arcade herny a tam hrajete takový minihry, jako třeba střelnácka do hlavy a potom vlastně, když nahrajete dost bodů, jak se vám vrátí duše do těla a vstanete a máte to v klidu a můžete ještě dokončit ten wave a pak si dojdete zpátky pro zbraně na začátek toho parku, kde je sekce ztráty a nálezy. Nicméně, to není zadarmo. Tak já si myslím, že se k tomu nedostaneme, protože nebudeme chcípat, víš jak. Tak, dobrý. Tu je David, nám právě teďko hraje quickies. Teď bych taky dal quickie v takovémhle parku.
To ne, no, nepochybně, s kšiltovkou na hlavě. A ah, kurva drát. Tak, na, tady máš Max Emo a držubu. Teď jsem zrovna kurva vzal ten novou zbraň, ty kokot kurvený. No. Tak co se dá, Underpass nám tady pouští. Tak, v pořádku, máme další level hotový. Teda spíše scénu. Klapka. Tady to, no právě, že jo. Kamera jede. Tady jsou to scény, Melichare. Ty prostě zapomeneš na dva nejdůležitější prvky zombíků. Easter eggy, ze kterých vlhne každý beďarovitý mládenec. A hlavně příběh, protože tady je lore tvrdší než v Dark Souls. No, tentokrát je lore takový, že vy jdete vlastně na konkurs, jste herci, všichni tady jsou herci nebo umělci, a jdou vlastně na konkurs slavného pana Willarda, který mimochodem vypadá úplně jako Joker, protože má takový fialový fráček. A on má takový, jak bych to řekl, velice brutální a neortodoxní metody režisérské. Je to prostě takový Kubrick, akorát víc cool. A tak co vlastně udělá je, že on vás tady hodí do toho filmu, takže vy jste uvnitř jeho filmu. A zrovna tadyhle ta scéna, nebo tadyhle ten konkrétní flick, je v 80. letech. Akorát tady proti vám hodí opravdový zombíky, no. V tom filmu. Jdeme dále, Vojtichu, kam ty zase se ztratil? Ještě si jdu pro munici. No teď tady bude ale boss. No právě, 10. scéna. A aby tohle video bylo dostatečně atraktivní pro diváctvo, tak bychom ho měli porazit. No, měli bychom ho porazit jenom jako, už ne kvůli, ne, ani ne kvůli diváctvu, ale kvůli tomu, aby jsme dokázali, ty vole, že zvládáme tohle z toho hrát víc než 7letý fakani, že? No, a taky mají hodně času. To je když pravda. My máme sice více času než oni, my nechodíme ani do školy už. Ale Vojtěchu, musíme spíš pro sebe uspokojení a pak teprve the views, tak pojď, kravko. A já si tady zase vezmu volka, volkmana. Tak, s ním to dám, teď to bude easy. Musíte se dívat všude kolem, ale tady opravdu, tady když vás zasáhnou, tak to není tak vražedný jako v předchozích zombíkách. Ahoj, je mi 15 a přišel jsem okomentovat tohle tvoje video, Melichare. Ano, ahoj, já jsem přišel od Mazyho z chatu, viděl jsem 8 minut gameplay ze singleplayeru, ale ano. Už si myslím, že celá kampaň včetně multiplayeru a zombíku je trash. Můj názor je vždy objektivní a hlavně jí má nějaký ten podklad. Pane 15letý, děkuji převelice za tvůj komentář, prosím zanech like a pal jak preč. Jak to, že nepřišel ten velký kokot? To je vždycky náhodně, to není vždycky, někdy to je 10, někdy to je 11. Někdy tě to prostě na ten, někdy to, ti to skočí na záda už v 9. Jsi dosa v nepohodlné pozici, ale Vojtěchu. Ještě nikdy neskočilo, ty kokot. Jsi tady v nepohodlné pozici, protože jsou vepředu i ze zadu. Tak rychle pryč a já ležím, pojď mi rychle zdvihnout. Tady to někdo zase dojebal. No Melichare, sorry, ale já nemůžu. Ale musíš se vyhnout tady tomuhle panu mozkovitému. Počkej, on tam je? Pan mozek už jde na tebe! Dobrý, já aspoň ukážu diváctvu tu arcade hernu. No, v skutku. To je debil! Hlavně, že má mě, Infinite... Nemůžeš mě blamovat, máme stejný score. Hlavně, že má Infinite Warfare vyšitý na prsíčku, vole. Cože? Tak to je pěkně traprý. Ach jo, Vojtěchu. Dámy a pánové, to je prostě problém Infinite Warfare. Není tady dostatek hráčů, abyste mohli hrát ve čtyřech, a tak to musíte hrát s Vojtěchem, který není schopný se dostat ani přes desátý vej. Je to herní mod, který je dělaný pro čtyři lidi, jenže problém je, ale víš co, tohle video má kolik, nějakých 20 minut, hele, uděláme to úplně jednoduše, čum. Já vím, jak to, já ukážu, jak asi vypadá zážitek ze zombíku na PCčku, jo, dáme public match. Ano. Dáme Zombies in Spaceland, tak a tohle je ono. Tak a teďko tak. Tohle normálně nech v tom videu následujících 10 Dobře. Minut, aspoň si tam dáš víc reklam. Dobře. A koukejte, dámy a páni, tohleto je autentický gameplay zombíku z Infinite Warfare na PC. Finding compatible matches.
docela se bavím. Mimochodem tohle natáčíme během prvního víkendu. Call of Duty. Multimiliardová série. 70 milionů, víc jak 100 milionů snad prodaných kopií na všech platformách, všech dílů dohromady. A tohle je Infinite Warfare 2016 z nejprodávanější FPS série na planetě. Tohle je nový díl na PC. A my o launch weekendu nemůžeme najít jedinýho hráče, který by teď na PCčku hrál zombíky a chtěl se k nám připojit. Ale ten film, který nám tady promítají, je super. To je narážka na první Mafii. Vepředu je ten Tommy Angelo s tím Thompsonem, za ním ten usmívavý sám a ten Magor Pauli. Ne. Tohle to je vlastně postupný vývoj série. Vepředu vidíš Tommyho Angela s Tommy Gunnem, jo? Druhej je Vito Scaletta, který má už ten italianský palec tam. A vzadu je Lincoln Clay s Downovým syndromem a velkým nosem. A ty vidíš ty černý oči? To je celý on? Ty vole, to je moc. Tak se mějte krásně a čau.